A nyní jsme u dalšího vlogu. Takže včera nebo předvčerejškem jsem vydal vlog se jménem Baculka a ručníček. Tenhle vlog měl nejlepší úspěch od něčeho, nevím, co bych dál zmínil. To je super. 107 zhlédnutí za jeden den nebo za dva. Uhu! To je lepší než kdekoliv jinde. Awesome. A tak jednoho dne míří až k výšinám. Čeho? V dnešním videu si asi nebudeme vlogu, videu, to je. V dnešním vlogu si teda nebudeme asi probírat nějaké video na internetu a budeme se nějak hodnotit a dělat si s ním, co chceme. Takže s mými kamarády budeme natáčet takový menší filmík pro 10 odběratelů, které jsem získal už dávno, teď už mám 16, 13, to je jedno. A vydám ho v úterý nebo ve středu. Tohle nevím, jak dlouhé bude video, protože to říkám každé video, jak bude dlouhé, ale to je jedno. Nevím, jak bude tohle video dlouhé, takže doufám, že se vám líbilo. Tohle video nemělo mít nějakou velkou pointu, mělo mít jenom pointu, takovou menší, a to říct vám nějaké informace a trochu, abyste věděli, co a jak. Takže já se s vámi loučím a čus. To jste nečekali, mysleli jste, že to hodím, vole, po té kameře. Yes, bitches! Yeah! Balans na jedné noze, bitch! Balans na jedné... Dobře. A tak jednoho dne se dosahuji k... Kurva!